jsme vyšší odborná škola, střední průmyslová škola a střední odborná škola Varnsdorf. Do projektu Kompetence 4.0 jsme se přihlásili, protože jsme byli oslovení krajským úřadem, protože řadu let již spolupracujeme s řadou firem v širokém okolí. Výhodou této spolupráce je, že naši žáci a učitelé se účastní exkurzí ve firmě, vidí nové technologie, žáci se účastní praxe. Společnost Haas+ Sonrukov je na trhu už od 90. let. Jsme výrobní firma, která vyrábí krbová a peletová kamna. Vzhledem k tomu, že jsme ve Šluknovském výběžku, kde je dlouhodobě nedostatek technického personálu, spolupracujeme i s místní Varnsdorfskou školou, tak, abychom propojili nebo přiblížili co nejvíce výuku potom s budoucí praxí a realitou na trhu práce. Naši žáci oboru zámečník ve třetím ročníku odcházejí na praxi do firem. Vidíme v tom veliký pozitivum v tom, že se setkávají s novými technologiemi moderními ve firmě, které u nás ve škole nevidí. V rámci projektu Kompetence 4.0 nabízíme studentům, kteří k nám chodí na praxi, možnost získávat znalosti v nových technologiích. Třeba u nás při výrobě peletových kamen, které se dají dneska ovládat i přes chytré aplikace, a nabízíme jim možnost práce v naší firmě Hason. Baví mě práce s kovem, tak proto sem chodím. Mám tady dobrý kolektiv, v srovnání se školou vyzkouším tady různé technologie. Praxe v Hasu mi dala mnoho nových zkušeností, jako například práci s CNC lisem, s CNC laserem, a určitě se vyplatí se mít kvůli i budoucnosti, protože se zde naučíte mnoho nových věcí, které můžete využít.